Vodní želvy patří k nejoblíbenějším terarijním zvířatům na světě. Pro svůj specifický vzhled se není čemu divit. U nás se chovají nejčastěji želva nádherná a její poddruh želva žlutolící a želva mapová. Původní výskyt byla od jihovýchodu USA přes střední Ameriku až po severozápad Jižní Ameriky. V současné době se vyskytují i v Evropě, dokonce i ve volné přírodě v České republice, kde ji nezodpovědní lidé vypustí. Pro chov vodní želvy si zařídíme takzvané želvárium. Na dno můžeme umístit písek. Rostliny se nedoporučují, protože je želva zlikviduje. Napustíme vodou, aby byl vodní sloupec minimálně 3x větší než výška želvy. Voda u mláďat by měla být 26-27 stupňů Celsia. Toho dosáhneme, když do vody umístíme akvarijní topítko. Do želvária dáme výkonný filtr, který ale musí odpovídat velikosti želvy. Želva potřebuje zdroj světla, zdroj tepla, což zajistí tepelná žárovka, která bude nad souší, a zdroj UVB a UVA záření, které nám zajistí speciální žárovka. Mláďata jsou výhradně masožravci, krmíme je moučními červy, granulemi pro mladé želvy a kusy syrového netučného masa. Želva nutně potřebuje vápník na stavbu krunýře, ten můžeme dodávat pomocí vápníkového bloku, který se rozpouští ve vodě. V letních měsících můžeme želvu chovat ve venkovních výbězích, kde má souš a dostatečně dost vody na plavání. Venku želva nepotřebuje žádnou žárovku. UVB, teplo a světlo bere přímo ze slunce, na kterém se ráda sluní. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte na like, odběr a komentář. Přeji mnoho chovatelských úspěchů.